Účastníky stříbrné skupiny na Ondrášovka Cupu jsou také fotbalisté Žďáru nad Sázavou, kteří zatím v nedělním programu mají na kontě 2 výhry a 2 porážky. Kluci, který ten zápas z těch vyhraných byl lepší podle vás? Ten zápas s Vítkovicema. A teda kolik ten zápas skončil a jak to probíhalo? Skončilo to 4-1. 4-2. A v tom zápase jste třeba vedli, prohrávali nebo? No, vedli jsme, myslím, že 3-1, pak to bylo 4-1 a pak nám dali ještě gol na 4-2. Dával během turnaje někdo nějaký opravdu pěkný gol, který by stál za zmínku? To byl takový přímák z půlky a já jsem to dal do šibenice. Takže standardní situace nějaká? Jo, jo. A nějak piluješ, speciálně trénuješ standardky? Tak doma jako na trávníku si kopu a zkouším dát takový hezký gole. A máš třeba nějakýho oblíbeného exekutora? Messiho. No tak. No fuj. Ještě dával Šíma Sedlák, tak ten dal gol z otočky do brány. Tady. Popiš to. Byl jsem u hráče, já jsem mu dal gajdy a potom jsem to střelil do šibenice. Ani nevím jak. Že chladnokrevný zakončení. Ani podíval ses nebo věděl si, kam budeš střílet? Ne. Co jenom třeba nějaký zranění, všechno v pořádku nebo bylo něco? No, mě hráč šlápnul úplně celou, jako takhle kousek tady té nohy dole a jako mám tam velkou modřinu, ale hrál jsem dál, takže dobrý. A jak vůbec celkově hodnotíte tady, nebo ještě? No, já jsem šel do souboje s golmanem a on nějakou silou vykopl balón a trefil mě přímo do malíčku a zdravotník mě tu ruku musel obvázat. A je to v pohodě, nebo? Jo, teď už jo. Tak to je dobře. No, já jsem dostal ještě od golmana svého, od Dominika Pavlíka. On si nekřiknul, já jsem běžel pro ten balón. Domča skočil, dal mi obouma nohama, kolenama sem a mám tady ještě boule. Takže nějaký otřes mozku, jo? Ne, nebyl, štěstí. Dobře, a jak kluci celkově hodnotíte tady Ondrášovka Cup, jak se vám tady líbilo? Je to dobrý, zatím tady každému se to tady líbí a mají dobře hotel uspořádaný a takhle.